Tak já děkuji za hezké a milé uvedení. A samozřejmě je to můj sen, aby všichni toužili mít doma polskou literaturu, protože jako vydavatel samozřejmě bych jenom z toho profitoval a tím pádem bych mohl třeba vydávat ještě víc polské literatury a vy sami byste potom mohli se o Polsku toho samozřejmě dovědět mnohem víc. Takže ještě jednou díky a já bych si teda svůj příspěvek připravil jsem si ho a tak trošičku právě na tu problematiku, že člověk vydává polskou literaturu a jaká úskalí se musí tedy, s jakými úskalími se musí tedy potýkat, tak trošičku jsem tedy na tohle navázal. Musím si sundat brýle, protože už přestávám jakožto vydavatel vidět. Tak je to samozřejmě takový pracovní trošičku název, beru to úskalí propagace polské literatury, ale tu nástrahu vidím už třeba jenom v tom, že teď nedávno, když Aleksandr Kaczorowski prohlásil v rozhovoru pro gazetu Wyborczą, že si nepotrpí na Čechy a ve skutečnosti ho strašlivě rozčilují, tak to, co se potom vlastně odehrálo na té české straně, tak to trošičku ukazuje i ten náš vztah k Polsku v médiích a jak vnímáme Poláky. Začnu takovou jakoby nedávnou příhodou, která se mi stala, když jsme pořádali nedávno Protimluv Fest, což je jedna z našich takových aktivit, tak na jeden den festivalový přijel Eugeniusz Tkaczyszyn-Dycki, což je básník, jehož verše jsme vydali v knize Píseň o návících a závislostech. Byla to jedinečná možnost setkat se s básníkem evropského formátu, se skvělým přednesem, s démonickým projevem, s člověkem, který navíc často do České republiky nezajíždí, protože trpí schizofrenií. V loňském roce například nepřijel do Tábora a do Prahy kvůli této nemoci. Ale nebudu tady zrovna jako líčit, jaké to bylo dobré čtení, že jako kdyby sám básník sebou přivezl všechny svoje předky z pomezí Ukrajiny a Polska do Ostravy sebou a podělil se tak vlastně o tuto básnickou zkušenost. Ale spíš vzpomenu to, co jsem vlastně zažil až poté, co jsem odcházel z té akce, kdy jsem potkal jiné své známé, kteří se vraceli zrovna z opery Rusalka, Dvořákovy opery Rusalka. Samozřejmě nic proti této opeře, oni věděli, já jsem je pozval na to čtení Eugeniusze Tkaczyszyna-Dyckiego, ale oni dali té Rusalce přednost, takže tak je to tedy s úskalím té polské literatury i v té nejlepší u nás asi běžné formě, že kdykoliv se objeví něco českého, byť dávno známé, mnohokrát prověřené, tak mně se zdá, že tomu dávají, anebo to běžné publikum, které přijímá polský obraz nebo polskou literaturu, že dává vždycky přednost tomu českému. I když je to známé, ověřené a může se to odehrávat konec konců i jindy. Ale abych se vrátil vlastně k tomu tématu samotnému. Polské literatuře se v protimluvu věnujeme ve třech oblastech, jak už jsem tady naznačil. Tou první je časopis Protimluv, kde se o polskou literaturu zajímáme už od roku 2005. V každém čísle revue přinášíme vedle příspěvků z české literatury samozřejmě básně a prozy, nebo publicistický text z toho prostředí polské literatury. A zásadní samozřejmě bylo pro nás takové setkání s překladateli, a to Janem Faberem, což byla pro nás taková posila redakční. Nemám samozřejmě jistotu, jestli se nám vše tady takto podařilo, skutečně povedlo, ale chtěl bych zdůraznit vlastně několik věcí, že
navázali jsme tehdy takovou spíše osobní rovinu spolupráce se básníky ze skupiny Na divoko, která se pak přetavila v dlouhodobou spolupráci i s dalšími polskými literáty, takže na stránkách Protimluvu byly publikovány texty autorů jako Jacek Pociadlo, nebo Darek Fox, nebo Jiří Frančak, Janoš Rudnický. A konec konců potom tady tento náš zájem a tato spolupráce vlastně s autory, s polskými, konkrétní spolupráce, kteří vždycky se v Ostravě i ocitli, tak se přetavila i do knižních publikací. A tím se dostávám zároveň i k naší jakési druhé oblasti, samozřejmě vydavatelské knižní, kterou považuji v souvislosti s propagací polské literatury samozřejmě za zásadnější. Už od roku 2006 tedy vydáváme ten pokaždé jednou za rok polský titul. A tím prvním naším takovým titulem byly zrovna Mrtvé body. Je to básnický titul, což je opravdu další takové úskalí i těch našich aktivit, a nebo vidím to i aktivit každého, kdo se pokouší vydávat polskou literaturu, že krom toho, že ještě je to polská literatura, tak je to poezie, s čím jsme začali. Takže je to samozřejmě náročnější pro člověka, jak uvést tady tuto literaturu do českého prostředí. Tehdy vlastně si pamatuju, že když jsme uváděli Mrtvé body se skupinou Na divoko v Praze, tak účastníkem právě večera byl tehdy americký básník Ron Padgett, kterého si na ten večer, protože byl zrovna výjimečně v Praze a předtím chviličku v Katovicích, tak tato skupina slezská skupina přivezla s sebou. No a mě v té chvíli vlastně už jsem si uvědomil, jak je ta polská literatura, případně i poezie, trošičku víc rozkročena do světa než ta česká, protože tehdy už Ron Padgett, mimochodem je to básník, jehož texty můžete slyšet ve filmu Jima Jarmuše Patterson, právě Patterson, řidič autobusu, jako čte zrovna jeho, nebo píše básně, které ale jsou zrovna Rona Padgetta. Takže už tehdy v tom roce 2006 jsem si uvědomil, jak je ta polská literatura opravdu rozkročená víc jaksi do světa. Pořádala už v roce 2006 v Katovicích i večer věnovaný tomuhle básníkovi. No a toto je teda jakési i další úskalí, že třeba na festivalu Ars Cameralis, který je v Katovicích, tady kousíček, opravdu potkáte i autory, kteří jsou hodně, hodně světově jakoby proslulí. Jako například teď Adonis se za chviličku zrovna na tomto festivalu bude vystupovat. Ostatně slezská část Polska je na literaturu odjakživa hodně silná, proto jsme třeba v rámci té naší aktivity zaměřené na polskou literaturu vydali docela dobrý výbor, snad, doufám, od Rafala Vojačka, nebo pokračovali jsme třeba sbírkou drsných veršů Něžný nůž od Genovefy Jakubovské Fialkovské. Ale nebudu samozřejmě tady vyjmenovat jenom naše tituly. Mám pocit, že důležité je vždycky pro ten mediální obraz, kdo je tím zprostředkovatelem té polské kultury, jaký překladatel, a myslím si, že tím zásadním samozřejmě v tom jaksi mediálním obraze, nebo pro ten mediální obraz Polska, tak byl Václav Burian, jehož odchodem samozřejmě hodně česká strana jaksi přišla o dost věcí.
Ale to neznamená, že zas se neobjeví někdo jiný. No a já bych ještě tady zmínil potom třetí oblast, do které patří Protimluvfest a na které už od počátku byli vždy zastoupeni polští autoři. Vyjmenovat také všechny nebudu, ale zmínit musím, že jsme pozvali opravdu dva kandidáty na Nobelovu cenu za polskou literaturu. Pozvali jsme jak Olgu Tokarczuk, která na festivalu vystoupila v roce 2012 společně s Janušem Rudnickým, a také jsme pozvali Adama Zagajevského. To byl autor, kterému jsme vydali knihu, která se jmenuje Neviditelné věci. A samozřejmě mrzí mě moc, jakožto vydavatel, že zrovna tento náš autor, že tu Nobelovu cenu nedostal, ale tak hold, vždycky to schlamstne. Spíše to Brno, ale tak co se dá dělat, jakožto host, jakožto vydavatel Olgy Tokarczuk v tom českém literárním světě začal podstatně dřív, pamatuji si v roce 1997, tuším to bylo, tak když vyšel, myslím, Pravěká jiné časy. A dokonce Olga Tokarczuk byla tehdy přítomna v Českém Těšíně na představení hry, dramatizace této své knihy. Tak. No a ale já bych radši zůstal u toho Adama Zagajevského, protože myslím si, že právě jeho báseň Dětství tak trošičku ukazuje to téma úskalí propagace. Protože tím, jak je to kultura nám velmi blízká a společná, tak často hovoří obrazy, které známe a které o nich si myslíme, že třeba je nemusíme ani přijímat. Doložil bych to tedy básní, která se jmenuje Dětství, kde nacházím třeba obraz novogotického červeného kostela, kterých ve Slezsku objevíte docela dost. Sám Adam Zagajevský vyrůstal v Gliwicích, což je kousíček od Katovic. Také tam samozřejmě najdete i jiné vzpomínkové obrazy z dětství. Najdete tam různé pralesy kopřiv nebo nedělní ulice. Ale to jsou zkrátka běžné atributy. Ale také tam třeba najdete lopuchy šeptající v němčině. Což mi přijde úplně nádherný takový verš, který opravdu ukazuje výpověď o místě, odkud byly vyhnáni jejich původní obyvatelé a kam přišli kdysi jiní lidé. Takže mám pocit, že to není jenom prostě obraz typicky polský, je to obraz i pro nás Čechy dost důležitý, dost známý. A ať chceme nebo nechceme, pořád se nás dotýká. Takže já bych tady jenom ocitoval trošičku tu báseň Dětství. Vraťte mi mé dětství, republiku štěpetajících vrabců, nekonečné pralesy kopřiv a noční pláč stydlivého puštíka, naší ulici, která bývala o nedělích jako vymetená. Novogotický červený kostel, který neměl pro mystiky pochopení, lopuchy šeptající v němčině. A alkoholikovu zpověď před oltářem bílé stěny, kamení a déšť a kaluže, v nichž se blýskalo zlato. Teď už bych dozajista věděl, jak být dítětem, věděl bych, jak se dívat na ojněné stromy, jak nehybně žít. Tak, myslím si, že opravdu tam ty obrazy, které jsou pro to české prostředí taky typické, tak tam najdete. A možná i tím se dostáváme k jakémusi úskalí, jak vnímat Polsko a jak vnímat vlastně polskou literaturu v našem prostředí.
Ale zpět k tématu, vidím to vlastně i tak trochu z druhé strany, proč je v Polsku česká kultura tak populární a proč ne třeba v českém prostředí tolik. Mám pocit, že v první řadě je to už od roku 1990 na polské straně řada takových výrazných osobností, bohemistů. Že už jsem tady zmiňoval na začátku Alexandra Kaczorowskiego, který že už od té doby vlastně přináší do Polska docela zasvěcené vstupy nejenom o literatuře, ale i o osobnostech jako Václav Havel, Bohumil Hrabal a nebo v poslední řadě Ota Pavel, což zrovna byla i teď kniha, která byla nominována na cenu Nike, což je, myslím, výjimečné, že knížka o českém autorovi je nominována na nejvýznamnější polskou literární cenu. Nevím, jestli by se něco podobného stalo v oblasti literatury i u nás, a jestli by životopis o polské nějaké významné osobnosti, jestli by byl nominován třeba na cenu Magnesia Litera. Ale to je samozřejmě jenom otázka, co by kdyby, která nemá cenu moc řešit. Ale kromě Kaczorowskiego je tam řada autorů, právě už zmíněný, jako je Mariusz Szigel nebo Mariusz Surosz. To jsou vlastně lidé, kteří opravdu zasvěceně píší o polské kultuře, takže myslím si, že něco podobného dělal právě Václav Burian. A teď musíme jenom možná čekat na někoho, kdo převezme jeho žezlo. Tak a to je možná jenom můj takový krátký příspěvek k tomu úskalí obrazu polské literatury v českém prostředí. Děkuju. Děkujeme za poetický příspěvek. Ten příspěvek, když jsem řekl, že se dostáváme teďka k tématům slovním, verbálním, literárním, tak tady se omlouvám, protože to, co jsme teď slyšeli, zvláště o šepotu lopuchových listů a lesů kopřiv, tak by se tímto vlastně dali ilustrovat vzájemně fotografie Arkadiuše Goly z Horního Slezska, kde všechna ta vůně, která tady zazněla, byla. Jirko, přesto jenom takový ještě jeden racionální dotaz. Ty jsi nám neřekl, jestli se polská literatura prodává. A když, tak je, pokud to není tajemství, v jakém nákladu a co musíte udělat, abyste jednu knížku prodali? Tak jestli půjdeme do těchto opravdu praktických věcí, tak samozřejmě člověk má informace, jak se prodávají polské detektivky nebo jak se prodává polská poezie. Adam Zagajewski, žádná sláva, můžu to rovnou říct samozřejmě. I když je to básník opravdu světového formátu, tak v českém prostředí mi přijde, že asi příliš nerezonuje. Samozřejmě chybu hledám u sebe, možná to je i o naší nějaké práci s tím autorem. Ale nákladu jsme to vydali opravdu velkém na poezii. Mělo to teďka, opravdu úplně přesně nevím, ale minimálně 600 nebo 700 kusů, což mi přijde na zahraniční host v Čechách. Jako ne příliš, i když měl už předtím navíc vydané dvě knihy, dva výpory, tak myslím si, že to byl odvážný počin. Ale poezie se prostě nedá měřit množstvím výtisků. Mám pocit, že je to vždy o vytrvalosti a o tom, že jednou se to určitě zlomí. Je otázka samozřejmě taky i dalších titulů. Reportáže, jako byl třeba Mariusz Szigel, tak co vím, tak to se prodávalo opravdu ke 100 tisícům. Takže to je, myslím, zase krásné, že Češi kupují vlastní obraz své země v podání jiných zahraničních autorů, což je moc hezké a myslím si, že je to i taková specialita polské kultury, protože tam je třeba i autor Krzysztof Varga, jemuž jsme vydali v protimluvu knížku Piliny, a který je i v Čechách známý skvělou reportážní knížkou, ale o Maďarsku, Guláš Sturula.
To je vlastně taková, bych řekl, opravdu polská specialita, že ty jejich reportáže, které přinášejí o jiných zemích, středoevropských zemích, jsou opravdu hluboké, fantastické a opravdu dokážou nějak zaujmout, mediálně zaujmout toho čtenáře. Takže takhle to vidím.